Takže čau kým lidí lidi, vás u další videa, tentokrát je to zase po dvou týdnech z nějakého důvodu a ten, vítám vás u hry v Rollbox a v je v podstatě simulátor ničení všeho možného. Je, je to to prostě, máme tady krásný svět, třeba takovej zrovna, ale tak jo můžu během pár sekund v podstatě celý zničit. To je málo, víc. Doufám, že vám to jako ukázka stačilo. Je tady hrozně moc různých tady za přírodní katastrofy ničivé schopnosti. Další schopnosti, tady máte různé to takové kravinky. Tady máte dokonce nějaké zombie mor, ten mám zakoupené prokletí, níčivé schopnosti, tady zvířata, bytosti, nestvůry. Máte tady jediný co člověk, můžete tady založit kolonii lidí. A království, různé takové kraviny. Prostě geniální hra. No, toto ale nebudem dělat dneska já bych si vytvořil nový svět. A teďka musím přijít na to, kde jsi to děl. A jo, věk světa, tady mě to dokonce ukazuje. Tak jo, jdem si vytvořit svět. Chceme velký. No tak to nechce, mě to ovlivnilo výkon. Malinka, malá, standardní. Chci velká. Toto si necháme. Náhodné útvary si dáme 10. Tak a to by mohlo být. Toto si tady dáme. Tak. Tak, tady máme takový větší svět. Tak a zatím tady ten svět má rok. Já bych tady už zkusil nějakou kolonii lidí. a uděláme z nich vesnici. Jop, yep, tady dáme ještě jedno buzika. Tak, 20 lidí. Tady vidět, tu vesnicko modrá. Takže dobře, tady bych udělal ještě jednu vesnici. Samozřejmě si musíme nemusíme zaznačit, aby nám neutíkali tady ti malí potvory. Tady bude 21. A tady bych už chtěl udělat největší vesnici. Uvidíte, z jakého důvodu. U, sakra. Nic si vás značím. Tak, 29. Víc, víc, víc by to chtělo. 50 chci. Sakra. 50. No. Vidíte, tři vesničky tady máme. O, tady tak bych každou trošku ovlivnil. Teď bych se docela rád podíval na klunku zákony světa. Hmm. Dáme tady hlad budou růst stromy. Tady máme světové zákony. To nechcem tak. To by bylo. Se sakra toto vlastně. Historie. To, to, vás nemusí zajímat. Kdyby co hrát, tady tu hru jsem už hrál předtím. No jo, ale tak abych si chtěl vyzkoušet třeba. Máme tady Medvěd, jo. Velké chlupaté zvíře. Mě by zajímalo, toto je vesnička 50 obyvatel. Tady je. Mě by zajímalo, co se stane, když tam pošleme dva medvědy. Nebo tři. Už ti medvědi zabili už pět lidí. Takže vidíte, že medvěd je hodně silná jednotka. Zabili v podstatě sed sedm lidí, ne? Já sedm lidí zabili. Takže jo. To by tak nějak fungovalo. Tady ta vesnice se rozrůstá sakva rychle. Bože můj. Lidí tady jenom 20. No tak ale teď tr jim trochu pomůžeme. Dáme jim tady ovečky. Králíky. A pár slepic. No. Kůřat. Přesně. Ale mě by třeba zajímalo, tady spodem trošku bokem. Na včelíčka. Půjdem tady bokem. Třeba na včelí úl. Krysí král, velká zlá. To je velká krysa, jako sej, sorry. Mě zajímá, co, co je třeba obrovský červ. Co to se... Sak... Co to je? Zkusíme ho zničit. máme tady třeba na... Já na to trošku zesilím. Tak bych to tak skropil trochu. Bude to něco Godzilla. On furt žije. tady je. Nebo co to, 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 sakra? Mrknem se ještě 21 obyvatel. Taky by vás zajímalo, co se stane, když na 21 obyvatel dá, pošlem třeba neuvěřitelnou zimu. Jenom tak pro začátek, a si užijou. Teď to tak trochu necháme namrazit. A třeba tři blesky pošlo do vesnice. E, to Toto nebudem zvedat. Teďka nejmak dlouho natáčím 7 minut. Dobře. Eee... 7 minut. Dobrý co se sakra stalo? Oni furt žijou, ti lidi. Jich, přežilo 14, co? No, jako jenom no co tady hodní. On <laughs> si nemyslí, že můžou teďka zlobit. Kostlivec, jo. <laughs> to tam fakt posledně mám v plánu. Tady to je prémium. To nemám zakoupený. Sakra. Pš, pš. Budete ticho. Mě by třeba zajímalo, nevím jak vás, ale mě by zajímalo, co se stane, když třeba do té vesničky poslám zeměřešení. Zeměřesení sakra. Tata, přežil někdo? Pět jich přežilo. Kde jste? Tady. No a teďka pro změnu, aby se necítili okradeně, tak jim zase pošleme neuvěřitelný horko. Udělám jim psa haru. Tady ten medvěd. Tady vám uděláme saharu takovou. To je trošku ohně. Oheň vždycky všechno zpraví. Bože můj, tady udržel i blesk. Co se děje? Já nemám blesk, jak vyple. Mně zima žije ještě někdo. Jeden přeživší tady někde. No jo, ale kde? Mně to píše, že to tady má dva obyvatele. Tak... Právě ten přeživší umřel. No tak jedna vesnička je Demolition. Ještě bude jedno video tady z té hry. Teďka zničíme... To vám řeknu až na konci, ale... Teďka bych zničil třeba tady tu vesnici s téma 22 obyvat... Ne, s téma 31. Na poslední se podíváme, jaké, jaké, má pokrok. Pokrok má docela velký, jak vidíte. No, tak ale třeba mě by zajímalo, co se stane, když ju zkusíme zničit třeba. Co tady máme? Tady to není něco, kda nos vymaž do půlku světa. Uh, mě by třeba zajímalo, co se stane, když bychom když bych, když tam pošlali třeba tady bombu normální. Pošleme tam jenom tak pár bomb. Jo? Já jsem tu vesnici smazal. No tak já už byla na poslední. A tu bych chtěl zničit jako úplně jenom přírodními katastrofama a to... Ne, tady něj, můžete ještě na podívat. Jde to fakt jako lehce, <laughs> to jsem se tak naučil. Už mají důl. A nebo víte co? Ne, to nechám na příští video. Nechám tu vesnici pořádně rozrůst. Nech, nechám to tady tak ještě tak z 20 minut. Budu tady něco dělat. Uvidíme. Třeba si trochu pomůžou. Tady jim pošlu pár šutrů. A když vidím, že tam potěží, tak... Dobře. Takže u tady té vesničky bych se s vámi chtěl rozloučit. Třeba ještě bychom tady mohli navolit nějakého tohoto. Jako poslední tady v tom videu. Tu vesnici přemenujeme na třeba... YouTube. -ov. Tak se bude jmenovat, mají docela dost zlata. Tak za chvíli pak tady přemenu ještě Vládce a Toto. Ale jo, tímto bych se s vámi chtěl rozloučit. Tady tu vesnici, když tak zničíme v příštím díle, pokud tady bude víc než dva lajky, což doufám bude, tak prostě bude pokračování, pokud bude jenom jeden, tak si nakašlíte. V Revel Stars nevím, jestli budu točit, ale asi jo. Si seženu svůj účet, zas. Že tady to mám, kdyby něco nový mobil, jestli se to poznali trochu podle té grafiky. že na ten křápu z minulého století snad to prostě nešlo tak, jak má. Ale jo, takže za jedno video jsme stihli toto ze světem a rozhodnu, se s váma tady u bomb, nebo pošlem tady černou díru, takže zatím čauky, mňauky.